Hluboké lesy mezi rakouským Drozendorfem a Znojmem lemují řeku Dyji při jejím vstupu na moravské území. Tady už před staletími probíhala zemská hranice. Strážní hrady po obou stranách vydávají svědectví o dávných dobách, kdy řeka současně spojovala i rozdělovala dvě sousední země. Před více než 50 lety uzavřela koryto řeky přehradní hráz. Od té chvíle tvoří hrady na březích Dyje romantickou kulisu jezeru Vranovské přehrady. Frejštejn, hrad ze 13. století, který se už o 3 století později proměnil v ruiny. Býtov, starý pohraniční hrad Přemyslovců, je písemně doložen už v 11. století. V 16. století ztratila většina nedobytných středověkých pevností své původní obranné poslání. Tak se stal i hrad Zornštejn zříceninou. Důležitým opěrným bodem Přemyslovců na jižní moravské hranici byl hrad Vranov. Hrad sám byl v 17. a 18. století přebudován na velkolepý barokní zámek. První písemná zmínka o něm pochází z Kosmovy kroniky, a to k roku 1100. Gotika, baroko a klasicismus dali dnešní podobu zámku, který byl po rozsáhlé rekonstrukci roku 1979 znovu zpřístupněn veřejnosti. Z původního středověkého hradu nezůstalo do našich dnů mnoho. V 17. a 18. století byl Vranov majetkem hrabat z Altanu. Oni zahájili jeho velkorysou přestavbu v reprezentativní šlechtické sídlo. Autorem této přeměny v barokovém stylu byli stavitelé Jan Bernard Fischer z Erlachu a jeho syn Josef Emanuel. Kolosální figury Herkula a Enea od sochaře Lorenza Mattieliho jsou darem císaře Karla VI., který byl na Vranově několikrát hostem. Slavnostní schodiště vede k nejnádhernějšímu prostoru zámku, k sálu předků. Výzdoba předsálí byla dokončena teprve na konci 18. století.
oválný sál předků, o délce 26 metrů a šířce 13 metrů, je raným mistrovským dílem Jana Bernarda Fischera z Erlachu. Byl vystavěn v letech 1688 až 1690. V 13 metrů vysoké kopuli vytvořil Jan Michal Rottmeier monumentální nástropní fresku. Apoteózu rodu Altanů. Pro 32letého Jana Bernarda Fischera z Erlachu představuje sál předků na Vranovském zámku počátek jedinečné umělecké kariéry, která byla po více než 30 letech završena nádhernou stavbou vídeňského chrámu svatého Karla. Veduty ukazují Vranovský zámek a scény bitev, ve kterých vítězně bojovali členové rodu Altanů. Toto má být bájný prapředek Gebhard ze 4. století. Sochy významných příslušníků rodu v nadživotní velikosti od Tobiáše Krakera mají dokumentovat úlohu Altanů ve válkách i v politice od počátku křesťanství až po Michala Jana II. Z roku 1690, který je stavebníkem sálu. V prostřední blízkosti sálu předků byla původně zámecká kaple. Teprve v polovině 18. století zde byla zřízena ložnice. Vnitřní zařízení místností, například tohoto přijímacího pokoje, pochází od Marie Anny Pignatelli, dcery španělského vévody a ženy Michala Jana III. Z Altanu. Tato Španělka hrála u vídeňského dvora významnou roli. Byla duchaplná i energická
a stala se prý důvěrnou přítelkyní císaře Karla VI. Společenský salon, zvaný také hudební. Modrý salon býval budoárem poslední vranovské altanovny Marie Filipy. Poslední altan vranovské linie, Michal Josef, se dostal do hospodářských a finančních potíží a proto musel zámek i vranovské panství roku 1793 prodat. Kupuje ho čilý zbohatlík z řad nové šlechty Josef Hilgartner z Lilienbornu. Roku 1799 získává však Vranov nad Dyjí polský hrabě Stanislav Níšek. Zámek pak zůstává v rukou jeho potomků až do roku 1946. Koupelna v antikizujícím stylu z poloviny 18. století byla sice později odstraněna, ale nedávno byla opět rekonstruována do původní podoby. V panském sídle nesměl chybět ani orientální pokoj. Po roce 1800 byl zámek za nových polských majitelů znovu přestavován. Jako projev výtvarného cítění nastupujícího 19. století se tu prosazují klasicismus, ampír a Biedermeier. Už před rokem 1800 založil Hilgartner z Lilienbornu ve Vranově keramickou manufakturu. Ta začala vyrábět po vzoru Angličana Josia Wedgwooda z Etrurie u Newcastle ozdobnou kameninu. Manufaktura dosáhla velké proslulosti a pracovala ve Vranově téměř 100 let. Oblíbeným motivem na Wedgwoodské kamenině z Vranova byl Vranovský zámek. Thank you.
Zednářský pokoj byl zařízen v prvních desetiletích 19. století hrabětem Stanislavem Mniškem. Přestože byly zednářské lóže v Rakousku zakázány, nehodlal vzdělaný hrabě potlačit své osvícenské cítění a znovu oživil na Vranovském zámku zednářskou tradici. Křesla v tomto pokoji připomínají staletou historii zámku. Na potazích jsou zobrazeny erby majitelů od Přemyslovců až po Altany a Stanislava Mniška. Hrabě Mnišek byl C.K. Komoří, císařský tajný rada a nejvyšší zemský maršálek v Haliči. Spolu se svou ženou Helenou vytvořil z Vranova vyhledávané společenské středisko blízko Vídně. Obrazová galerie soustřeďuje malířská díla od 16. do 19. století. Také pracovna je zachována v původním stavu. Polská hrabata dokázala zámek zařídit s vybraným vkusem. Knihovna ve stylu pozdního ampíru. Zde visí také akvarely, které ukazují, jak vypadal zámek i s okolím v 18. století. Představu o tom, jak kdysi vyhlížely barokní zahrady, můžeme získat už jen z těchto obrazů. Dnes všechno přikryl les. Pravým klenotem barokního umění je zámecká kaple, vystavená Janem Bernardem Fischerem z Erlachu v letech 1698 až 1700. Nástropní freska představuje pád andělů. Archanděl Michael byl patronem altanů. Obraz je dílem jednoho z žáků Jana Michala Rottmayera.
Zámek Vranov nad Dyjí je dnes památníkem připomínajícím staleté společné dějiny dvou zemí. Stojí na hranici, o kterou byly v minulosti často vedeny boje, kde se však také potkávaly a vzájemně na sebe působily dvě kultury. Před stolety navštívil Vranov polský spisovatel a nositel Nobelovy ceny Henryk Sienkiewicz. Náladu, kterou toto místo vyvolává ještě dnes, vyjádřil těmito slovy. Nádherný je skutečně ten Vranov se svým zámkem na výšině a se svými lesy. Nádherný zároveň svou imponující okázalostí i svým tichem. Thank you.